Dobrý den, nacházíme se v rodišti Tomáše Garrigua Masaryka ve městě Hodonín. Chtěl bych touto formou vás pozvat k nám do Hodonína, do České republiky, právě do rodiště Tomáše Garrigua Masaryka a přijďte se podívat na ty památky a na ty zajímavosti, které Hodonín může nabídnout. Jednak přístaviště, součást Baťova kanálu, lázně Hodonín, zoo, galerii Tomáše Garrigua Masaryka a také muzeum. Přátelé, jste vítáni. If you miss the A train, you'll find crazy ways with a hand. Hurry, get up now, it's coming. Listen to the old trees of tram and go, get on the A train. Soon you'll be a sugar mill.
rychlo vyberajte čerešne z plavy.